filmu Dědictví aneb Kurva hoši guten Tag stvárnila Šárka Vojtková nezapomenutelnou roli Irenky, od natáčení ale uteklo už neuvěřitelných 25 let, podívejte se. Jak se představitelka Irenky za tu dobu změnila, když si Šárka Vojtková Irenku v komedii Věry Chytilové zahrála, bylo jí pouhých 19 let, na konkurs se dostala vlastně náhodou díky fotografovi, se kterým spolupracovala, role jí ale od základu změnila život, najednou se objevila ve světě velkých filmových hvězd. Zanedlouho po natáčení se tahle herečka jediné role odstěhovala do Itálie. S popularitou se totiž jen těžko vyrovnávala, přes noc se z ní stala celebrita, a na to nebyla ve svém věku vůbec připravená, cizích země jí tak poskytla potřebnou anonymitu. V současnosti žije Šárka Vojtková opět v České republice, roli Irenky ve druhém díle Dědictví ale odmítla.